Nové audioknihy, to jsou tentokrát detektivky, fantasy, ale i romantika. Pojďte si vybrat. Příznivcům norského spisovatele Johannesbeho jistě neuteklo zatmění. Už 13. díl krimisérie s Hrihulem. Audioknižně teď vychází v interpretaci Davida Matáska u vydavatelství Voxy. Další knižní i audioknižní novinkou je Zásnubní prsten Vlastimila Vondrušky. Ten je o pár svazků před Nezbem. 16. letopisy Královské komory čte Martin Zahálka, vydává Tympanum. Voxy se postaralo o zvukové zpracování nové kriminálky Michaely Klevisové Vraní oko. Slibuje krásnou přírodu Jižní Moravy a mrtvolu. Další případ Josefa Bergmana čte Jana Striková. Tympanum vydává první kousek z démonské série amerického autora Petera Webretta. Audioknihu Tetovaný si už teď můžete poslechnout v interpretaci Pavla Soukupa, což zní lákavě, ne? Vydavatelství Pistorius a Olšanská připravilo spolu s Audiotékou vícehlasé zpracování sbírky povídek Vladimíra Soroky na Cukrový Kreml, která bezprostředně navazuje na jeho Den opričníka. Rozpůlený dům je románovou kronikou ze Sudet. Její autorka Alice Horáčková se při psaní inspirovala historií vlastní rodiny. Čtou Jan Holík, Magdalena Borová a Filip Kaňkovský, vydává One Hot Book. Stejný vydavatel připravil i audioknihu Kronika města Kocourkova Ondřeje Sekory. Že znáte? Pak si toto nadčasové dílo poslechněte v novém zpracování v interpretaci Oldřicha Kajzra. Mladí, dobrodružství chtiví posluchači jistě nepohrdnou ani třetí knihou z románového cyklu Vlaštovky a Amazonky Artura Rensoma. Audioknihu Petr Kachna vydává Tympanum v podání Aleše Procházky. Nakladatelství Kosmopolis připravilo další z romantických příběhů Julie Kaplinové. Cukrárna v Paříži čeká na své objevení. Vstupte a ochutnejte některý z dezertů. Servíruje je Veronika Lazorčáková. A když už budete v romantickém rozpoložení, klidně si dopřejte i poslech čerstvé novinky Jany Bernáškové. Audioknihu Koloušek vydává Rossier v interpretaci Jitky Ješkové. Všechny audioknihy koupíte na Audiolibrixu. Přehledy těch nejzajímavějších novinek připravuje naposlech.cz.